tak hráli jsme se soupeřem, který je hodně bojovný. Hrálo se na malém hřišti, který má minimální rozměry, takže to jsme předpokládali, že to bude bojovný utkání, což se naplnilo. Dokázali jsme první poločas z několika šancí vytěžit pouze jednu a přidali jsme ke konci zápasu, kdy teda jsme byli trošičku pod tlakem, už v druhém poločase soupeř se snažil vyrovnat. Přidali jsme v poslední minutě branku na 2-0 a myslím, že jsme zaslouženě vyhráli tenhle ten zápas. Zhodnocení utkání je jednoduchý, soupeř dal dvě branky, my jsme nedali žádnou, takže si odváží tři body. Jinak si myslím, že když budu počítat gólové šance, které jsme měli, tak na to jsme vyhráli, ale bohužel za to se body nedávají, takže my jsme dneska doplatili jenom na naši neproduktivitu, že jsme nedokázali alespoň jednu šanci proměnit, tak věřím tomu, že ten zápas by se vyvíjel úplně jinak. Prohrávali jsme 1-0, pak už jsme to otevřeli, no a druhý gól už to vyřešil úplně v tom nastaveném čase. Šli jsme do risku, risk nám bohužel vyrovnání nepřinesl, takže soupeř vyhrál 2-0 a tím je výsledek daný. Tak utkání bylo hodně bojovný určitě a bylo to hlavně o soubojích. A ten výsledek no 2-0, že jsme vyhráli, bylo spíš teda spířek o štěstí, o tom, že jsme možná v těch soubojích byli důraznější a odrazilo se to k nám a dokázali jsme dát branku, i když soupeř měl taky dost šancí, ale prostě tu branku nedokázal střelit. No. Viděli jsme, že třeba Třeboroditce jsou těžký soupeř. Nám se nakupili teďka zranění na začátku jara. Hrajeme tak nějak v 11 lidech, což hrajou všichni, ale my nemáme moc co tam vystřídat, ale přesto si myslím, že jsme nehráli to utkání špatně, bylo to hodně bojovné utkání. V první půli jsme tam měli dvě šance, na začátku druhé půle tam taky nějaké šance byly, bohužel nedáme góla a potom samozřejmě pokud nějaký dostaneme, tak nemůžeme bodovat. Dokonce soutěže 13 zápasů, což znamená 39 bodů ve hře. Myslím si, že ta špička soutěže je hodně vyrovnaná, může každý bodovat, každý ztrácet, čili nemáme vůbec nic na dosah, ale samozřejmě chceme se o to porvat. Chtěli bychom pro Třeboroditi získat obouhrát první místo. Samozřejmě, že chceme skončit co nejvýš a uděláme snad pro to maximum. A teď nám začátek kapánek nevyšel, ale věřím tomu, že se zvedneme a že v té první pětce bychom měli skončit. Myslím si, že tam je to asi daný Zbraslav, Kopanina a my, možná Královice. Tam těch mančaftů je docela hodně, co jsou kvalitní a co by třeba chtěli vejš. A mají v kádru slušný hráče a jenom na nás, jestli to dokážeme proměnit nějaký útok na první místo nebo nedokážeme. No. Ale neřekl bych, že by nás to nějak svazovalo nebo něco. Tak měla by to být výhoda pro nás, protože jsme na ně zvyklí, na tuhle šířku i dílku hřiště. Víme, že většinou to je o soubojích, ale přesto si myslím, že ty vyložené šance na ty jsme vyhráli. Měli jsme tam minimálně tři jasné gólové příležitosti, ale bohužel jsme je neproměnili, takže výhoda je to většinou spíše pro nás, když třeba Třeboroditce jsou vyspělý mančaf bojovnej, takže s nimi je to těžké určitě. No právě si myslím, že spíš nevýhoda. Výhodu měli asi ty hráči, kteří jsou méně technicky zdatní a spíš siloví a u nás mančaftu si myslím, že jsme spíš techničtější, ale poradili jsme se s tím asi líp. No.